Jeden z nejčastějších stereotypů spojených s anime je představa, že sice existují určité kvalitní kousky, ale jinak je většina anime prostě jen plná obřích prsou, odhalených kalhotek a děsivého množství dívčin s jediným cílem dostat se do kalhot hlavního hrdiny a do jeho pozice se má divák vžít. Slýchám to už léta jak od lidí bez jakéhokoliv přehledu o japonských animacích, tak místy od dlouholetých fandů, přece jenom mě donutila tenhle scénář napsat checkoutová reakce na moje video o významu recenzí, kdy přesně papouškuje popis toho nejstereotypičtějšího druhu harémového anime. I v chatu s ním zjevně hromada lidí souhlasila a já nebudu nijak popírat, že dokonale vystihl série jako High School DxD anebo Sekirei. Ale s jednou věcí tam hodně zásadně nesouhlasím. Když každý druhý anime, tak jsou kozy, prdele, nadkolenky, kalhotky, fanservice jako svině prostě a jedem. Proč? Protože to funguje prostě. Protože takový prohlášení je naprostý omyl. Řekl bych, že je to ještě méně pravdivý stereotyp, než že videohry jsou akorát násilné, protože zatímco hromada těch nejpopulárnějších a nejprodávanějších her skutečně obsahuje v nějaké podobě střelbu nebo mlácení, u anime to s úchylnostmi není zdaleka stejné. Z vlastní zkušenosti vím, že většina anime není erotická. Je prostě nudná anebo nevýrazná, podobně jako většina jakéhokoliv média, a mohl bych to klidně podložit jen tím, že jsem totální výp, co věnuje pozornost většině vycházejících anime už skoro 10 let. Ale aby to bylo objektivní, je čas vytáhnout statistiky. Šel jsem se juknout na MyAnimeList, který má v tuhle chvíli ve své databázi kolem 40 000 anime a zjistil jsem si, kolik z nich tvoří hentai anebo ecchi. Pokud byste neznali ty termíny, hentai je přímo pornografie, zatímco ecchi je označení žánru těch lehce erotických, ale ne přímo sexuálních anime, kde uvidíte prakticky jenom prsa nebo kalhotky, ale nic víc. Z těch 40 000 spadá do hentai nebo ecchi zhruba 2 000 anime, takže kolem 5%. Ale možná není úplně fair brát naprosto všechna anime, přece jenom se tam zahrnují i série pro děti, co nevytáhnou paty z Japonska, spíš bych měl brát ta, o kterých komunita mluví a hodnotí je dobře. Takže jsem zúžil hledání na anime průměrně hodnocená nad 7 z 10, což je obecně řečeno na MyAnimeListu ta hranice, kdy anime ještě stojí za zkoušku. Pořád to bylo 5%, celkem 170 erotických kousků z 3700. Teoreticky byste tedy mohli vidět tisícovky dobrých anime, a nikdy nenarazit na nic erotického. A to celou situaci hrozně zobecňuju a hážu do pytle z věci jako High School DxD se sérií Monogatari, které kdybyste odepsali na základě sexualizace postav, zároveň byste se připravili o jedny z nejlépe a nejchytřeji napsaných dialogů, jaké v anime najdete. Aby těch čísel nebylo málo, kouknul jsem se i kolik Blu-rayů prodali různé série, u kterých by teoreticky řečeno měly úchylné série vést, zatímco u ostatních se totiž jedná hlavně o sběratelské předměty, u erotických bývají Blu-raye výrazně méně cenzurované než v televizi nebo na streamovacích službách. Pokud teda nejste trolové jako studio Shaft a záměrně nepřidáte na Blu-raye víc cenzury, což je v skutku znamenitý tah. Ale ty ostatní erotické naprosto jasně vyhrávají a drtí konkurenci jedna báseň. Akorát, že vůbec. Nebudu vás zasypávat přesnými čísly, nechám vám místo toho v popisku odkaz na tabulku prodejů jednotlivých anime za posledních 20 let. Ale zkráceně řečeno, i když se ty nejúspěšnější erotické neprodávají vůbec špatně, když člověk zahrne i ty méně úspěšné, nejde vůbec říct, že by byla nějaká souvislost mezi sexuálním obsahem a vysokými prodeji. Kdybych měl určit nějaké čtyři hlavní žánrové bomby v Japonsku podle prodaných Blu-rayů, tak by na prvním místě byly série o idol zpěvácích nebo zpěvačkách. A o zbytek se dělí akční shoneny, isekai o přesunu hrdiny z našeho světa do fantasy a nakonec pohodové série. Pokud by tvůrci anime usilovali čistě o zisk, zdá se mi zhruba už 8 let jako mnohem lepší krok prostě splácat dohromady nějakou sérii o idol skupině, které právě hrají na čistotu a nevinnost postav. Na západě je sleduje málokdo, ale v Japonsku táhnou prodeje v 10 000 oproti erotickým kouskům, které mají v nejlepším případě pár tisíc a většinou pár stovek. Prostě řečeno, sex neprodává v anime zdaleka tak dobře, jak by se mohlo zdát, a udělat zajímavou sérii o čemkoliv se zdá jako stejně pravděpodobná cesta k finančnímu úspěchu, jako sázet na kalhotky. Zvlášť když pohodová série jako Eurocamp prodá skoro trojnásobek Blu-rayů oproti téměř hentai Ishizuku Reviewers. Jak jsem je teď zmínil, předpokládám, že se mezi vámi najdou tací, kteří by nechtěli, aby ostatní věděli, na co koukáte na internetech. A proto můžete použít sponzora dnešního videa VPN službu Surfshark.
Jo, já vím, ale dnešnímu videu napálí YouTube žlutej dolar už jenom podle názvu, je pro mě fajn zkusit někde nabrat ztráty zpátky. Kdyby vás to nezajímalo, skočte si na další kapitolu na časomíře. Social byl velmi otevřený tomu, kde ho můžu propagovat a navíc asi po 3 měsících používání si upřímně myslím, že je to fakt dobrá služba. Surfshark vám dovoluje připojit se přes jejich servery po celém světě, aby si stránky myslely, že jste třeba v Japonsku anebo Americe. Tím můžete obcházet regionální omezení a pustit si třeba právě japonskou knihovnu Netflixu. Zároveň šifruje vaše data, aby se k ním nedostal váš poskytovatel internetu, můžete ho mít na neomezené množství zařízení, takže si ho můžete zaplatit s kamarády a na službu platí 30-denní záruka vrácení peněz a navíc teďka mají speciální vánoční slevu, kdy vám dají 4 měsíce zdarma k 2letému tarifu s 84% slevou. Klikněte na odkaz v popisku a zadejte při nákupu kód MeonShark a mě poputuje nějaké procento z ceny. A teď už zpátky k videu. Zbývá jedna otázka. Pokud je těch erotických anime reálně tak málo, proč se kolem anime drží stereotyp, že je přesexualizované? No, rozhodně tomu nepomáhá reprezentace v našich médiích, ostatně i my jsme se dočkali na televizi Nova krásné epizody české detektivky Specialisté, kdy vraždil anime fanda posedlý kreslenými prsaticemi a pornem z chapadly, který si věšel fanárty na šňůru prádelními kolíčky. A jediný žánr anime, který se v průběhu dílu probírá, je znásilnění chapadly. Fakt se na to nemohli zeptat jednoho, jedinýho anime fanouška. Chudák Izuna Ai, tohle si nezasloužila. Mimo to mě osobně napadly 3 teorie, proč se ten stereotyp rozšířil a drží. Teorie číslo 1 platí spíš už na existující anime fandy a spočívá v jednoduchém faktu. Prsa mají cílovku, která je nám všem velmi jasná. Když si totiž pustíte komedii, která vám nepřijde vtipná, anebo akčňák, který vás něčím nenatchne, těžko se vám domýšlí, komu by se to mohlo líbit. Jakmile tam však uvidíte ženský poprsí, je vám totálně jasný, že si nad tím někdo bude leštit tyč. Podobná série vám uvízne v hlavě víc, než kdyby tam nebylo nic výrazného. Možná i proto, že existuje ten stereotyp přesexualizovaných anime, takže se nad tím třeba naštvete, a nebo najednou budete mít těsnější nebo mokřejší kalhoty. Každopádně to vyvolá nějakou emoci a lépe si potom tu sérii zapamatujete. Navazuje na to i 2. teorie, spojená s tím, jak oblíbená jsou na západě neerotická anime, primárně mířena na kluky věkové kategorie 12 až 15 let, tedy shoneny. Přesně v tomhle věku začínají mít kluci zájem o opačné pohlaví a tak anime pro ně bývají obohacena o nějaký lehký erotický humor a narážky. Vezměte si, jak dlouho trvá, než v prvním díle Naruta uvidíte jeho sexy no jutsu. A nebo jak v prvním díle Fairy Tailu Lucy hnedka na začátku použije svoje tělo k získání slevy v obchodě a jak se po celou sérii ocitá v otrhaném oblečení. Nebo jakou roli hraje v Boku no Hero Akademie Úchyl Mineta, postava tak katastroficky špatná a zbytečná, že kdyby se jí autor prostě rozhodl bez vysvětlení vyschodit z útesu, nikoho by to netrápilo. Úplným stělesněním všeho, co na podobných prvcích nesnáším, je Tamaki z Fire Force. Holčičí postava vyloženě jenom od toho, aby se bez vlastní touhy ukazovala polonaha a hrdina jí padal do prsou. Včetně toho, že například při zuřivém boji na život a na smrt v 9. díle, kdy hlavní hrdina stojí proti mnohem silnějšímu zmanipulovanému nadřízenému, snaží se z něj získat informace vedoucí k tajnému lídrovi teroristů a usiluje o záchranu unesených dětí ohrožených na životě, je souboj přerušován scénami, kdy hlavní hrdina padá na Tamačina prsa a ona na něj řve, jak je to strašný baka, hrozně urusaj, mataku, měl by deteke z jejich opaj. A pokud jste předchozí větě rozuměli bez překladatele, už jste viděli až moc anime. Osobně jsem měl při té scéně chuť dojet do Japonska a požádat autora, aby si dal facku, protože si totálně kazí atmosféru napínavého, skvěle naanimovaného boje fanservisem bez nápadu. A asi byste se tedy mohli ptát, tak jaký je rozdíl mezi tímhle stereotypem a tom o střílečkách, co si zmiňoval na začátku? Podobně jako většina nejslavnějších her je nějakým způsobem násilná, tak i některé z nejoblíbenějších sérií anime obsahují erotické vtipy. Jo, obsahují. To neznamená, že je to jejich hlavní zdroj zábavy, nebo že jich je přehnaně velké množství, takže bychom si jich měli zříct a poslat na ulici, aby umřeli hladem. Ale když to uděláme s Fairy Tailem, tak se zlobit nebudu. Velmi často ovšem tyhle vtipy a narážky zabírají tak malé procento z celého anime a lidi na ně primárně koukají z úplně jiných důvodů, že ani náhodou nejdou hodit do stejného pytle jako ecchi. Kdybych to srovnal třeba s Call of Duty, je to jako kdyby střílení bylo jen součástí minihry, kterou hráč za minutu dohraje a pak se 20 hodin věnuje něčemu úplně jinému. Nikdo se neprokouše stovkami dílů One Piece jen protože hrdinky mají velká prsa, ale protože diváka bude zajímat svět a příběh.
Zrovna tak stojí za to říct, že najít shoneny bez podobných prvků není vyloženě těžké a hádejte, proč mimo jiné nováčkům doporučuji jako první shonen Kimetsu no Yaiba. Pořád se bavíme o hrstce seriálů, co jsou populární, ale rozhodně jich není většina. Jakmile se člověk odpíchne od shonenu do ostatních žánrů, podobných erotických narážek obsahují naprosté minimum srovnatelné se západními seriály. Přesto shoneny obecně jsou pořád ten nejoblíbenější žánr na západě a když se někdo rozhodne dát anime první šanci, bude nejspíš začínat u nich. A pokud někomu podobné erotické narážky ve zmiňovaných shonenech vadí tak moc, až mu zkazí celou sérii, jako to mě zkazilo Fire Force, může v klidu zanevřít na anime jako celek a akorát si u sebe v hlavě potvrdit stereotyp, že anime je příliš sexuální. V neposlední řadě, třetí teorie, můžeme si za to my fanoušci sami. Ne vyložně úplně všichni, protože tohle nedělá každý z nás, nicméně odjakživa prostě připadalo některým lidem hrozně vtipné doporučovat nováčkům anime na pokraji hentai, protože je zajímalo, jak na něj budou reagovat. Taky si vzpomínám, když jsem na střední pouštěl spolužákům scénu se zubním kartáčkem z Nisemonogatari, v níž tvůrci natočili čištění zubů jako erotickou scénu a výsledek je nejenom naprosto geniální, ale upřímně lépe zpracovaný než jakékoliv hentai, které jsem kdy viděl. Sledovat lidi reagovat na něco takového je zábavné a opakuje se to s různými klipy a anime už mnoho let. Proto nejspíš pořád z nějakého důvodu neumřel ten vtip, doporučování Boku no Pico, kdy se začínajícím fandům radí podívat na jednu epizodu jistého pedofilního gayporna bez toho, aby věděli, o co jde. Tenhle vtip existuje už 13 let a z pohledu někoho, kdo ho poslouchá skoro 12 let a papouškují mu ho lidi v komentářích, jako by čekali trofej za svoji originalitu a vtipnost, já vám nebudu kecat do toho, co vám má nebo nemá připadat vtipný, ale najděte si konečně novej matroš. Existuje tolik divných, bizarních anime a vy tam 13 let cpete to samý. Třeba dejte šanci Sarazan Mai, to je extrémně divnej, ale taky docela dobrý kousek. Jenže když jsou v anime komunitě takovýhle zvyky, jak se má fanoušek divit, když pak lidé mimo fandom přijde anime přesexualizované? Oni to nemusí ani fanoušci dělat záměrně, tohle si člověk prostě domyslí sám. Kdykoliv vidím příspěvky na Facebooku na způsob, tak ty si myslíš, že anime je pro děti, následované záběr na nějakou přehnaně násilnou nebo úchylnou scénu, tak si říkám, aha, tak anime není pro děti, je pro ty, co mají rádi přehnané množství krve a animovaný sex. To jsi to teda krásně osvětlil. Já chápu, že tohle je mnohem jednodušší, neboť vysvětlit dramatickou scénu nebo myšlenky vyžaduje kontext a schopnosti popsat svoje pocity a názory, věci, o kterých jsme se bavili 2 týdny zpátky. Ale když se takhle prezentujete, nemůžete se divit, když lidi mimo fandom mají názor, že anime je přesexualizované a lidi tak vnímají i zbytek japonské produkce. Pak to dopadá tak, že jsem se jednou s kamarádem mimo fandom bavil o tom, jak jsem zrovna rozehrál Nier Automata. Akční hru, co v příběhu prozkoumává život ve světě bez boha, pochybování o významu vlastní existence a svobodné vůle a točí se kolem hledání vlastní cesty ve světě, který potlačuje individualismus. A kamarád o té hře věděl jenom to, že obsahuje speciální achievement, když se hrdince opakovaně podíváte pod sukni. Asi tak zásadní prvek té hry jako Narutovo sexy no jutsu. Ale je to divný a vtipný, takže se o tom mluvilo. Shrnuto podtrženo, pro anime fanoušky, budu se tady opakovat z minulého videa, ale pokud chcete, aby lidi vaši zábavu respektovali, musíte se podle toho chovat. Takže aby lidi nepovažovali anime za přesexualizované, hodí se dávat najevo, že takové není. A pro ty ostatní, kteří tomuhle videu nějakým způsobem přišli, buďte chytřejší než scénáristé specialistů na nově a neříďte se stereotypy nebo něčím, co jste prostě slyšeli od kamarádů, ověřte si to sami. Pokud někdo z vás najednou získal chuť dát anime šanci, doporučuji vám juknout na moje video 10 nejlepších anime pro nováčky, které jsem sestavil spolu s dalšími veterány. Jinak je to ode mě všechno, odkazy v popisku se můžete přidat k mým pleškám nebo patronům, kterým tímto děkuji za jejich podporu, jmenuji tě Pizbovi, Hincovi, Fenstemu, Tadeášovi Soukupovi, Filipovi 1021, Samueli Stiakimu, Matutovi, Máriovi 150, Adamu Somorovi, Filipu Sikorovi, Dave 0, Andrewovi, Endymu, Montovi, Deferpito, UK4K, Serafimu a všem ostatním, které vidíte na obrazovce, uvidíme se snad zase brzy.